Tak čau, tady je Michal, vítám vás u 80. dílu mojí nekonečné série a v tomto díle, jak jste ještě poznali z názvu videa, budeme stavět stáje. Ano, budeme stavět stáje, protože to asi už, tyjo, teď nevím, 40, možná 50 dílů, co jsme si chtěli koně, které je teďka tam vzadu za baráčkem, před výpalovnou, či někde tamhle v těch místech, jak teďka koukám. Nad helmou, jako když se to tak rozmečili. Dneska se tomu budeme věnovat, konečně to uděláme a zruším, aby se mi tam ten kůň už nepletl. A představuji si, že bych to postavil. Myslel jsem, že buď to tamhle, jak je ten prostor mezi bambus farmou a kravínem, nebo to, no, se ještě rozmyslím, já si pouštím stopky a dneska máme 4. 30. dubna, čarodějnice a teď je jednou dělal odpoledne. Já jsem dneska dodělal řidiče, dneska jsem měl závěrečný jízdy a byla to úplná pohoda. Provoz skoro žádnej, pohodička to byla. Jinak poměrně dost jsem hrál za kamerou, no poměrně dost, kluků jsem nahrál. Jak vidíte, tak jsem osvětlil střechu kravína, čili teď je kompletně bezpečná a něco jsem udělal jako jeres, který jsem tady měl už od té doby, co jsem to postavil a už to možná vidíte. Osvětlil jsem tamhle střechu Pumpkin a Melon Farm, že tam se taky začíná docela hustě spawnovat, čili jsem to taky osvítil. Těklit. Čili, jo, dojel jsem za kamerou všechno kraví maso, čili teďka tady mám ze skladu, jsem si vzal nějaký tady ze zombíků, pak a chci se toho zbavit. Dřív jsem to dělal vždycky tak, že ve vesnici jsem měl villagera, který to vždycky odkupal, který chtěl 39 a dal by mě za to emerald, čili vždycky, když jsem to nahromadil, tak jsem zašel k němu a on to odkoupil a měl jsem emeraldy, aspoň jenom, že ten vesničan se buď to ztratil nebo umřel, takže už to bohužel nejde. Takže jsem se rozhodl, že to s ním, měl jsem tam asi stack a půl jsem měl. Tak, ale já si vezmu materiál, co budeme potřebovat, určitě se budeme potřebovat, kde to je? Moc, ale to si klidně vezmu takhle. Klidně se vezmu takhle půl staku. Pak určitě tohle to budu potřebovat. Tady si vezmu určitě víc, protože to budu potřebovat hodně. No hodně, já to neplánuju nějak velký, ale když tak, ani to vyšlo i na co největší procento střechy. A spočíme si samozřejmě prosklo. Spočíme si prosklo a uvidíme, jak nám to bude, jak to bude vypadat. Já už myslel, že mi nejdou zvuky v Minecraftu, jsem vůbec neslyšel fontánu. Čili sklo. Tady jak jsem dělal fendu pro ty perly. To jedno okýnko, to je tady to. A momentík někdo přišel, či já jdu otevřít a za moment jsem zpátky. Tak jo, jsem zpátky, se kdokrát přišel z knihovny a sklo máme nahoře. No tak. To by mohlo stačit a já jdu zpátky na rozhlednu. Pojď, na rozhlednu. Sakra. No nic, tak aspoň takhle. Vylezem nahoru na nejvyšší patro a zkusíme se mrknout, kde by se to zhruba tak hodilo. Kde je nějaký ještě nevyužitý místo mezi ostatními baráčkama? Takže jeden nápad je tam v těch místech, že by byla na dýlku jakoby, že se k tomu takhle potom, buď to tam, nebo odsaď přijde cesta, nebo spíš tady takhle, že se udělal záhyb, šla by tam cesta. A nebo buď dáme v těch místech, že bych malinko stáme ten kopec a byla by to dáme v těch místech, by byla ta stáj a cestu by se udělal tam odsaď, nebo tam odsaď, to bych se rozmyslel. A pak je samozřejmě možnost všude vzadu, ale to nechci, já to chci mít tak. Co nejvíc toho chci mít u sebe a potom až nebude už stačí místo, tak samozřejmě budeme zacházet malinko jít vzad jejc. Ale zatím to chci mít všechno na klesky v okruhu. Čili já bych to možná udělal tam, ne? Tam je takový ještě nevyužitý velký místo. Tak jo, čili tam jdeme, já se vám mohu rovnou portnout, co? To mě mohlo vít. Mám se spadnu, pojď op. Paráda, jsem tam. Ještě se chci jenom mrknout, abych viděl, kolik mě potom přibyde železa, jak se chci mrknout, kolik ho tady teďka je. A jak viděl, kolik jsem případně napadal u golemu. Tak pojď. Jo. Tak a 10, čili to si budu pamatovat, že jich tam je 74. Tak. Jo. Tohle by se možná hodilo zaházet. To se ještě skočím pro hlínu, vyspíme se. Zaházíme tu díru. Trošku se někam plácnu. Třeba se
ať svítí pěkně. Každá torčka tady má svý opodstatnění. Tak. Jo, tu hlínu jsem chtěl. Než bych na to zapomněl. Ježiš, já se na mě trefí do dveří. Pomoc, no. Spečme se ještě pro tak tak chyba pro tak hlíny. A budeme zarovnávat ještě tam tu díru. Dáme jako první. A co zase zapomněl pustit stovky, se teďka začal. Takže je hlína. Hlína dole. Co je víc? No, ono je víc trávy, jak já vezmu trávu. To má to úplně jedno. Ostatně, když stačí, tak si můžu kdykoliv nakopat. Jo, už tady hoši moc dlouho nebudete, ten potek tady je celou dobu s váma. A drží vás. Kdo jíst? Jo, to hrozně ubírá to jídlo. No, tak aspoň to bude rychle snědený to maso. A budu mít aspoň zase další místo v té truhle. Zapadní. To je vlastně tady jistý čase. Penčan. No, že by ho tady bylo nějak hodně, jestli víc nedá. Vlastně nepoužitý ještě vůbec nikdy, vždycky jsem používal tady to s tím forčnem. Tady jsou úplně nepoužitý. No tak někdy jsem můžu hodit silktač, no víš. Silktač mám tady. Tam je moje zombie farma. Ne, to taky hodně toho nebyly. Tak, protože mohu jít se vyspát, čili se zkusím vyspát. A jde to. A to nevím, co je. Tak mi to někdo napište. Na-na-na. Na-na-na. Jo. A to udělám potom. Takže se zapomněl odstranit cedulku střecha a okraví a pak tam rovnou odstraníme i stáje. Tak. Jo, zhruba takhle nějak. Bude to plně klasická stavba jako tady ty všechny. To jsou tady okolo, jako já to nechci nějak ten design lišit. Tam mám prostě svůj zažitý design, který tady všude vidíte v okolí. Prostě se mi to nechce nějak odlišovat. O to je zbytečný, mi každou stavbu inačí. Jo, možná někdo to ocení, já mezi nima nejsem. A teď se chci zbavit tý hlíny. A teď to malinko laguje. A to se mi vůbec nelíbí. Semínka, na co mě jsou ty zatracený semínka, teď já jich mám plnou čestu. Teď zase někde zahodím potom. Je ty, že jsou úplně k ničemu ty semínka. Mně přijde bohu hodit to tady do, ale já si teď někde udělám koš někde na to. Dobrý. Tak, tolikhle místa, já si stačit nebude. No tak zatím jdeme stavět, zatím tady takhle vytyčíme rohy, čili... Ještě mi tu trávu, já se chci pát, tady na to ještě z vejšky jedno. Takže zhruba... Jeden roh tu, pak to tam malinko prodloužit, takhle. Tam bude druhý roh někde. Třetí roh a tady to se ještě tak odřízne, OK. Jo, takhle to bude. Bude dobrý. Takže jak jsem to říkal, někde tady odsaď. Bylo by to možný, že to jako tady zvětšíme malinko. Aha. Tak ovšem ale pozor. No to se mě děláte srandu, že mě nevyšly dvě hlíny. Tak aspoň má. Ať máme to mokré, pak si skočíme pro další. Ne, má tam je díra. Jožiši. No nic, skočím si pro hlínu, za moment jsem tu. Tak už pomaličku běžím zpátky, mám tady 40 hlíny s sebou, či to by mě snad mohlo stačit a uvidíme, no. Na tom místo bude dostatečný. Tak to přece malinko vypadá. To dáme tudíž pryč, to je potřeba. Kyčka tam byla úplně useless. No, a vyšlo mě to, ještě mě 20 zbylo. A co mě neplete, tak ji dáme třeba sem. Jo, v tom případě ještě tady to musíme zrušit, jako. On je jako doopravdy. To
kurva, jaký zbytečnosti ty kytky tady. Všechny jako jsou pěkný. Na semi školy update byl pěkný update, ale přidal to taky spoustu blbostí, a co je tady třeba miliarda kytek. Když kraj už je normálně mesa barom barevný. Takže už nepotřebuji žádný kytky na barvivo. Takže. Zbavíme se kytek. Zbavíme se sedmínek, třeba to nějaký ryby sežerou. Čo nehoz nemám jídlo, jsem se dojídal, než jsem šel do toho skladu. No a kam jsme to dali rychleji pryč. Takže jedna, dva, tři, čtyři. Asi vyšší nepotřebuje, ne? Kolik je ten kuň vysoký? Dva. Výborně. Jedna, dva, tři, čtyři. Ale už jde další, to je výborný. Spadnu. Tady dá, že by ho nějak rychle se říct nedá, nějak se mu nechce. Chlapče, bys tak viděl, co tě čeká za pár vteřin. Tři, dva, jedna. A už umíráš. No, krátký život si měl, bohužel. Za to já nemůžu. Počkat, vlastně můžu. Jedna, dva, tři, čtyři, možná bylo dobrý, kdyby to bylo naproti sobě, co vy na to? Když by jsem to mohl k posunu a bylo by tady to přesně na úrovni, jak by to možná vypadalo líp, co? Jak je to vůbec vysoký, tady vyšší? Čili zachováme řádek a posuneme to takhle. Chceme to úplně počítat. Jedna, dva, tři, čtyři. Na to by vypadalo líp, když to bude takhle. Pojď takhle, jedna, dva, tři, čtyři, tak necháme jako jeden průchod. Teď to je tady. A tady to jsem přímo trefil, ani jsem o tom nevěděl. Jedna, dva, tři, čtyři. Výborně, máme okraje. Čili takhle nějak, že by to vypadalo. Je to nějaký trošku normální. Snad to. Tím půjčte tyhle ty dřeva, jdeme stavět tady to. Tak jo, potom když tak zadělám jinou ten jeden řádek. A jak to mě došlo, tak jdeme na další stack. To dřevo ještě tady padne na tomhle světě. Tak líbí se mi to, jak se tady rozjíždí, jako tady tenkrát byl úplně prázdný a teďka maječku. Takže, to vyměníme za sklo. Dva. Když mám to s utačovou lopatku, čili se nemusím brát, že by jsem se překlik. Aha, vyšlo. Ostatně víte to sklo. No, mám ho dost ještě. A pevně tak 2-3 staky tady na to zase padnou. Čili možná potom až dotočí, jak půjdu ještě něco těžit do pouště. Nějaký ten píseček. Přece jenom vždycky se vyplatím zásoby sklo. Jika si to leté, prostě jsem přišel, měl jsem sklo, vzal jsem si sklo. A prostě můžu pokračovat ve stavbě, musím se zaobírat nějakým těžením a čekat jako tenkrát, když se stavě tady to, až se mi to vypálí. Tak, máme to, čili vyměníme za dřevo zase, kde je tamto načatý. Tady. Vždycky chci dokončit ty načatý staky. A pak to právě vždycky na další. Když se mi ti takhle hezky uvolní místo v inventáři, sakra. Hop, hop, a máme místo v inventáři navíc. A jdeme na další stack teďka. Já to bude doufám pěkný, over pěkný. Přitíším, až to bude. Další stack budu mít. A je takhle taky hotovo. Příští díl možná půjdeme do toho opuštěného dolu, který někde tam tím směrem. Jak si jestli máte tenkrát z Branchminu. Z posledního Branchminu jsme tu naposledy těžili, jak jsme ho našli. A možná půjdeme už příští díle. Ale nechci zatím slibovat. Možná říkám. Jo, postavit střechu, jo, dneska to jde nějak rychle. No a tom každý díl nemusí být hodinový. Co se máme namlouvat.
No, ale střecha ještě chvilku zabere. A on točí o kolik? 12 minut? Dobře. Jste pryč, to koukej, další stak dále. Dneska nám hra jede pěkně plynulá, zase si taky dá. Pojď, výborně, máme ho. Dneska to je všechno pohoda. Tak. Pak to zase osvítím za kamerou, nebo dneska na konci dílu už ještě zůstane čas. A spíš ať za kamerou to osvítím. Pojď. Když se postav ty bloky. A bude zase noc, to se mi moc nelíbí. Dobře, já. Ale další golem zrovna padá. Ale že jsem ho neslyšel tady hořet. Takový zvlášť. No tak víme, že tam bylo 74, že? A za jak uvidíme, popřípadně dneska na konci dílu to půjdeme vybrat zase. A já se tady teďka přijdu. Spát? Počkej, jestli uděláme rovnou místo pro dveře, já jsem tady zapomněl úplně, že potřeba dveře. Kto? A vidíš, ty dveře jsou dvakrát vysoký, co? Čili to jedna z kosem se vrátíme. Tak. Ne, nemůžu běžet, já chci běžet. Čekej. Hodnej chlapec. Umí ještě utíkat. No když teďka ještě ani tak se ještě, než budu chtít tím s ním plně vyjet. Tak vlastně budu potřebovat tři vysoké, co? Čili to vlastně zkusíme, budeme ještě zkusit se probourat. Seklo se to teďka. Už to je zase v pohodě. Tak jo. Je. Co to je? Slyšeli jste to? No, bude možná tady dole, tady se často spawnil. No jasně. Ale jo, chlapce, sakra. No, tady je. Pojď, do šišky. Uhuhu. Ale debil jde po mně. Proč jsi po mně šel? Akorát se zbytečně zraňoval. Co? Tady. Nic, a co, proč jsou tady ty šuty? Co to tu je? Oh, tam je nějaká díra. Že tady je slime farma, jasně, tady pod tím je slime farma. OK, už si vzpomínám, jak jsem to tady minule kopal. No, minule ne. To už taky je nějaký ten měsíc zpátky, já jsem dělal, myslím, v říjnu, v listopadu. Je to možné, že už je to úplně takhle dlouho. Všechny ty perly. No ale dvě, že jsme tady... Už ani nechci počítat, kolik hlačí, jak jsem tady despawnoval, protože jsem si pro to nepřišel, jako, a taky nechci nechodit pro každý, když to svítí. Jednou začal jsem občas přijít do ližu třeba kolem. A ah, malej zrovna. A co se dojíst? Výborně, je to malinko seká. 25, 20. 30 už tady ne. Tak tady zase teda probůráme to jedno sklo. To si neuvědomil, sakryš. A jak jsem se nevzal ty dveře. A nedostanu se na střechu, no výborně. Pojď. Sakra. Vejš musím. Pojď. To je zase moc. A dobrý. Se nespadlo tam, kam se chtěl a potom je to naopak ještě dál. Narazil jsem do Iron Golem farmy. Vlastně jsem spadnul sem. Dobrý. Na své platí. Při portování narazit do Iron Golem farmy a spadnou na střechu do zastavěného projektu. To je dobrý, co? Tak pojď.
Pojď, sebrat to. Ne, seberu to. A budeme stavět dál. Budeme stavět další řádek. Pojď, dostav ten řádek. Chytnout. Proč ne? Proč to občas chytnu a občas ne? Občas se to tam malinko seká, ale ještě to jde, ještě to jde. Bývá to i horší. A další stak je pryč. Pojď, uděláme tady to. Pak si skočíme do skladiště pro dveře. No a prostě už za chvilku budeme nahoře. Akorát nám to zase přesně vyjde, protože budeme mít jednu na špičce. Je to něco jako tamhle u kravína. Je tam prostě jedno dřevo jako špička. Střechy. Vidíte? Nádherně to vyšlo, ani jsem to nějak nepočítal, ani jsem si to nějak nerozmýšlel. Jediný, co jsem si rozmýšlel, je kde to bude. Uf, to je to ještě musím odkopat. Tam by dělal neplechu, dobrý. Nevypadalo by to tam hezky. Zvenčí by to sice nebylo vidět, ale zevnitř by to nevypadalo hezky. Tak, co bychom měli? Já mám stáje postavený, už jsem jenom natáhnul toho koně. Jsme za vodou. Dáme mu tam volný průchod, trávy tam má dost. Čekajte, má tu hlínu ještě. No, že jsme tady rovnou zvětšili. To je tady takhle. To vypadá trošku přirozený ten svah. A dobrý. Tady zrušíme tu trávu velkou, to se mi tady nelíbí. No, asi. A tady to, tam nevíde tady chvína. Tady se vezmu ty torčky. Tady nám to nevíde, prosím, pojď, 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 pojď. Sakra. Není tady někde hlína? Já se nechce do skladu. A jako malinko zmenšíme to rozsah toho kopce. Pět. Šest, to by mě určitě mělo stačit, když tak se něco vrátíme. Trávo to rozroste, to se nebojím. A obrazu už tady roste. Vrně, torčky. Třeba sem jednu, a tady může zůstat další. Fufufu, máme to. Takže, co ještě potřebuji natáhnout, tam zvířata. Uděláme jednoduše, co oni dřív se ale uklidíme v inventáři. A ty zvířata tam prostě budou mít volný průběh, jediný co je, v čem je tam budu omezovat, že tam budou dveře. Popřípadně zase můžu přihlásit k nějakým dvěma podkům. No, podku jednomu, to ještě uvidím. Ale jo, asi jim tam udělám nějaký podky. Každýho do jednoho rohu. Jo, to uděláme, čili já se skočím pro jeden potek. Ten druhý si tam vezmu. Takže co? Takže, když uklidíme to dřevo, takže to je... No, ok, dřív máme taky nějakou. Přesně roztaku tam vyšlo. Uklidíme svrkový dřevo. Skopuje nahoru. Takže. Tak. Co ještě? Hlínu. Tak. Nejbou blbosti, tam bude ta kytka, ne? Je ta kytka. A zmizela, jo tady. Co ještě? Ten jeden bod, tak jsem chtěl. Má protky. Uf.
konference. Dveře jsem chtěl. A to a chci takový ty pěkný, jsou myslím tady ty, pokud se nepletu. Každé? Jsou to ony? Jsou to ony. To se mi mrtě líbí, ty dveře. Co ještě? To je pomalečku asi všechno, co? Tak. Skočíme nahoru. A natočíme o 22 minut, pohoda. Odvážeme tyhle ty dva trouby. Šiši, já nechci na koně. Jedna, mám je to druhý? Jo, mám obě dvě. Počkat, prase ještě přivážu. Ne, prase, kam jdeš? Stoj ty čuně. Nedal jsem ti volnost. Pojď sem. No, přivážu. Prase, zůstaň. Ty pojď. A nestěžuj si furt. Můžeš být rád, že ti dávám takový pohyb pěkný. Každý doufám, že jsem to dobře udělal. Že tady projedu? Já tady neprojedu? Ne, já tady neprojedu. Co to je za píčovinu? Jeď! Ježíš má na tady tak debilní kůň, on se nevejde do dveří. Já tady říkám furt, že koně jsou debilní zvířata. Ach jo, zase jich to přestalo. V tom případě nemám ani jednu dveře, no to je výborný. Ještě pro jednu dveře. A jestli se tam teďka nevidíš, tak se střelím. No, aspoň něco. Aspoň něco. Koni. Já koně osobně nemám moc rád. Kde? Tady. Pojď sem. Mohl jsem tě nechat na dešti, nestěžuj si. Tady budeš mi klid, mohl jsem tě nechat na dešti, jdem pro prase. Teoreticky se na tom prase ti můžeme projet, co? A to potřebuji prut. To potřebuji prut. Prut. Potřebuji prut. Jo, skočím se ještě pro jedné dveře, pro prut, smrkví. Musím se ještě vzpomenout, jak se kraftí prut. Jak se kraftí prut? Tečky já ze špagátu tuším, takže to budu potřebovat. Že budu potřebovat jednu mrkev na ten prut. Určitě budu potřebovat jedny dveře ještě. Mám jich dost. Určitě budu potřebovat tyčky, tyčky jsou nějaký tyčky, zase nejsou tyčky. A tak zatím si vezmu špagát. Tečky si udělám, kde jsou špagáty tady. Vezmu si všechny, nevím kolik jich budu potřebovat. Dáme si tyčky. Máme. A teďka jsem si vzpomenul, jak se kraftí prut. Tak? A máme prut, výborně. A teďka jak se tady to kraftí, tak? Ne. Tak? Ne. Ne. Nic. Nic. A. Ah. Carrot on stick. Carrot on stick to jmenuje. Tak, uklidíme špagát. Já jsem vlastně uklidil dosko, omg. Takže. Uklidíme si tady to jedno dřevo, kde je dřevo? Příze dřevo, taiga dřevo, tu. Takže jdeme za prasetem, a pojďme teďka bude noc, pomaličku, ale jistě. Bude noc, ne teďka. No jasně, už je noc. Takže, prase. Já tě odpoutám. Je, ono by za mnou, co? No jasně. Ale to mě nenapadlo. Merem plot. Prase. Šup, jdeme. Ježiš, to je pomalý. Nestěžuj si. Mám si skončit jako ty kamarádi. Už ve mně v příchu. Protože už jsem všechny prasata snědl. Takže si nestěžuji, jo? Kde jsou, to je vlastně tady. Takže teďka rovnou zjistíme, jestli tady dostatek světla a koukám, že moc není. Tady moc světla není. To prdele zombík. Nebyl. Ne, kam ještě prase, pojď sem. Čuně! Tam nechoď, tam tě zabiju ještě. Potoč se, ne! Stůj! Ježiš, to je tak dementní prase. No ty vole, ještě mě vlastně k tomu zombíkoj, ty vole. Fakt, ty jsem zombík. Pomůže ty hajzle. Ježiš, tam je creeper. Ty vole, to čině je fakt blbík, asi to zavedlo. Je. Je, hele. Ne, ty hajzle. Já jsem vůbec nemohl hitnout. Viděli jste to? A co ten tam nahoře dělá? On chce po těch villagerech. Co to? To se mi nelíbí. Kde je ten hajzle? On je ničí dveře, a já nevím kde. Jo, on je tady. Ten hajzl mě zničil dveře.
Šmejde jeden. To byly... To je čistá truhářská práce, ty hajzle. Teď si zabiju prase, ne? No ještě až to... Ty prase, jedno blbý, krásně to zavedlo. No a něčum. Jdeme, šup. Jak se to ovládá, to debilní zvíře? Šup, jdeme. Ty zvířata jsou fakt debilní. Ba, prvotřídní truhářská práce, kurňa, na ty dveře. Ty zombici mě tady taky vadí už. Se těším, až budu mít mob trapku. Se ani budu moc takový vybíjet zos. Stoj a zůstaň. Tak. Pojď sem. A zůstaň. A ti dám. Teď jdu ještě vyřídit ty na ty střeše. Samodíme ty dveře. Tady jdeme opravit ty dveře, co mě ten blbec zničil. Kráva, prvotřídní tumářská práce, já jdu zabít tady ty zombíky, protože mě tady vadí. Kam jdou ti magoři? Aha, oni jdou tady za spodtěle těch. Co se tady děje? Nechte ty chlapce, je ten jde po mně, co? Au, proč hořím, proč hořím? Kde je ten třetí? Tady byl ještě třetí někde. Kde je ten trouba? Bobej. Ještě tady těch zombíků je? A vidíte to prostě, jak tam stojí jak trdla. Doufám, že nahoře to mám osvícený, že tam se nic nespawnuje. A jak jenom by mě nejezdili kolemové, kdyby tam chyběli. Au. Hej, to je hajzo, viděli jste to, jak mě hitnu přes to? Šmejt. Ty tady jdeme povražit tě zombíky, ty mě tady vadí. A nejdřív asi toho creepera, co? Ježiš, já se netrefím. A dobře uhnul. Ježiši. Pojď sem. Ježiši Kriste. To je blbej creeper. Petoš. Vždycky se proletíte. Co mě ty šípy? Kam jdeš? Ježiši. Ježiši Kriste. Já jsem levej. Tak to určitě ta nebyl Goruishu skill. Jsem byl teďka pěkně levej akorát. Je tady těch XPček nějak moc. Pěkně to cinká, pěkně, pěkně. Tady vyřadíme toho skeletona, ten mě taky vadí. Hezky. Hej, to byl pravý sniper. No a teď jasné. Je ten druhý skeleton. Tam. Ty vole. On skočil dolů, ten idiot. Viděli jste ho? Škoda, jsem nevěděl, který to byl, jestli malý nebo velký. Je ten druhý skeleton, nechci, aby tady mě slyšel z hora, tam. Vedle? Vedle? Jdu si pro tej. Jdu si pro tebe. Šmejde. Tady se mi nic potovat nebude nahoře. Tohle je moje území. Jak to jí zůstane. Tady je vyloženě Goruishos. Oprávněný bejt. Ty vole, ten je dobře odstřelil. Ten je dobře odstřelil teďka. Kde je ten šmejt? Pojď sem. Kde jsi? On jde sem, já ho slyším, ale nevidím. Pojď sem. Teď mě přijde dozad creeper, ne? A já jsem se trefil, kde je ten druhý? Jak ho mě střílel ještě něco někde. Skočím to? Skočím to. A tady po mě střílel ještě někde něco. Já bych rád našel co. Ale polární záře zase. Je. Chlapci, chlapci. Dá se tady na mě nějak moc. Ježiši, já jsem levej. Ty ptáhni. Táhni. Ty táhni. Ty táhni. Ty pirč. Já zase nemůžu chodit. Co ty chlapče? Ty pro mě ještě nepředstavuješ zatím bezpečí. Vždycky ti můžu utíct. Jde. Pojď sem. Amatér. Rozhodl, že se asi do něj netrefím. Ještě se teďka malinko zalevelíme. A už máme 30. Proč úplně z takovýho dál? Je, tady jich je. To prdá. A je za jeden, mizerný. A já se na rozdíl od tebe aspoň trefím. No již on se taky trefil.
A za komu musím nechat, že se trefil. Kde jsou ti zombíci? Tamhle. Creeper! Kurja, nestihl jsem ho trefit předtím, než vybouchnu. Ale. Je, tady je. Tady vás je hoši. Kam pak, kam pak? Kam pak to jdete? No taková genocida zombíku, ne úplně. To je. Ty piko. No jsou tady jak na střílně, ne? Hezky, až přes řeku. Tohle? Teď se jmenujeme toho creepera, ten mě tam vás obtěžuje. Hop, hop. Ještě někdo? Ještě někdo někde? Ne, hej, tam je XPček, dobře. A... Počkej, to si vyscreenu. No, výborně, máme screen. Skláně, měli jsme 30, tak jestli dáme 31 z toho dva. Tady je fakt hodně, jsme tady zabili asi 5 zombíků. A tam jsou ještě expy. Tady ještě taky po mě koukám, něco někde šlo. No, že jsme si museli vykopat vlastní cestu nahoru. A on už bude den, co? Vlastně, hele. A ty ještě umřeš. Ty se dne nedožiješ. A ty tež ne. Ježiši, já jsem dřevák, až na po třetí se otrefím z takové blízkosti. OMG. Yeah. Ahoj. Mám pro tebe nemovou zprávu, stejně bys si umřel. S tvojí inteligencí bys nepochopil, že musíš do vody. Čili bys si stejně umřel. Ale tebe si chlapče, budám, co seš? Jsi zombík? Zombík. Ale tebe si dám shootingem, z tebe chci, aby mě něco padlo. Ahoj. To se bez svědek. Jsi mě napad. Stejně bys takhle umřel. Vidíte? No, bodky. Sice takový už ošuntělý, ale mám. A co vy slaniny tady? A tady je sníh a všude jinde není. Vášný. Chlapče, ty jdeš taky ještě, K.O. Pojď. Perlu k tobě. Vyzývám tě na souboj. Ale ten má dobrý enchant. Bodky, kalhoty, chestplateu. Hej, ten má enchant celý. Vyzývám tě na souboj, gladiátorů. Ty v brnění, já tež. Je, přišel se odomírá čistka. A bodky máme a enchantovaný, paráda. Co je na nich? Wow, hej, tak to je hustý. To jsou hustý boty, tady to si opravdu má ty možná budu nosit. Co je tady toto Depth Strider? Nevím, jsou to hustý boty. Ahoj. Umřeš dřív? Umřeš dřív. Ano, bych nesměl být Goro zabiják zombíků. Goro zabiják zombíků, to je dobrý. A tady už mě hodně dlouho vadí, jak je tady hlídá, není tady tráva, či já mám soktačovou opatku, či já si tady vezmu někde jednu trávu. A dáme sem trávu, ať se tady rozmnoží tráva. Pojď. Tady mě to už hodně dlouho vadí. Ach, pojď. Krás. Ano, rozšíří se tady tráva, už mě to hodně dlouho vadí, jak tady taková hlína jenom. Hnusná. Nepěkná. A jaká to jsou fakt dobrý boty tady to. Ty si budu šetřit. Byly fakt dobrý boty. Ještě jsem do něj šel tím lootingem. Podle mě, kdyby jsem do něj šel jenom lootingem, tak nic není, sem spadne. No, možná by taky spadlo, ale třeba ne ty boty. Mě zajímalo, co měli za ostatní enchanty, že tady to takový dobrý. Taky jsem měl i ty ostatní takový dobrý. Ale koukám, že mi zase odumírá tady to. Just right. Čili... Enchant díl zase někdy bude. Já už to si byl hrozně dlouho, ale... Když jsem se k tomu nedostal. Hej, už máme tady boty a tady ty se mi fakt hodně líbí. Takže co pak tu máme? Máme tu tohle. Ne, to ne. Tohle. Tohle. Počkej, že to je použitý. Můžete mi někdo říct, proč to je použitý? Jak jsem to použil? Co to ještě je? Cobblestone. Jak jsem si kopal tu cestu nahoru. Toto lagy. Semínka. Tady jsou ještě nějaký mobdropy. Z pavoučků. Takže hlínu. Pak uklidíme konečně to sklo.
Tady už mám v inventáři dost dlouho, zbytečně. Já to jsem rád za ty boty. Ty boty to bylo dobrý, to bylo dobrý zakončení. Já nevidím na stopky, protože jsem stišil už display, čili... Kolik? 37 minut? No, výborně. Máme 31. level, nedáme si ještě enchant? Já mám vlastně všechno v Ender Farm. A on se mi teďka nechce. Tak ne, tak příště. Na začátku příštího dílu dáme enchant. Tenkrát si pamatuju, že jsem říkal, že enchanty budou každý díl. Na začátku každého dílu, ale... Už dlouho nebyl. Tak jo. Tak jo, díky, já to tady pro dnešek ukončím, děkuji vám za shlídnutí, dneska jsme se tady postavili, dáme tu další stavbu, ty stáje. Doufám, že se vám to bude líbit, ještě... Pokud ano, tak tady to video nezapomeňte nebo hodnotit, já se s vámi pro dnešek teda opravdu loučím, nezapomeňte naštívit moje Facebook stránky na adrese www.facebook.com/gorovavida a zase někdy, ahoj.